Zdarec, takže dneska si uděláme takové jednoduché video. Bude to uzený sýr. Na tento sýr budu potřebovat logicky asi sýr. A budu používat goudu 8-40% a toto video bude spíš takové porovnávací. A to z toho důvodu, že budeme používat silonku, dámskou ponožku a budeme používat udělné střevo. Abychom si ukázali, jaký je rozdíl, když udíme v silonce a udělném střevě. Jednak tvarově, jednak na pohodlí, jednak na porouzenost a celkově strukturu toho sýra. Budu dělat dva druhy. Jeden udělám ve střevě, jeden v silonce. Nezajímá nás tak úplně ta chuť, jakoby toho, nebo to dochucení toho sýra, ale zajímá nás spíš ten výsledek jakoby toho sýra celkově, jak to bude vypadat, jak se bude oloupat z toho, jak to bude prostě držet tvar a takové věci. Budu to zkoušet normálně při uzení jiných výrobků, to znamená při uzení na 70 stupňů, ale já chci vyloženě jenom vidět, teď mi se udí klasicky na těch 70, 72, 75 stupňů, co nám to bude dělat ve střevě a ve silonce. Já klasicky udím v tom střevě, ale chtěl bych vám ukázat porovnání v té silonce, jestli nám to vyteče nebo nevyteče třeba, nebo nepropustí ta silonka, protože gouda přece jenom 48% tuku je dost tučný sýr a čím je ten sýr tučnější, tím má větší tendenci nám propůšťat, protékat přes tu silonku. Jo, hodně se rozpouští, hodně prostě to tak dělá. Takže proto to natáčám, aby jsme to porovnali při standardní teplotě teplým uzením a ne když udíme jenom čistě sýry. Tam se s tím dá hýbat. Když ten sýr budeme udít jenom vlastně s něčím druhým, tak ho mám jako doplněk k tomu uzení. Jo? To znamená, udím teď třeba salámy, tak tam přihodím sýr. Jo? O to nám jde. Když budeme udít jenom sýr, tak můžeme potom s těma teplotama hýbat a štelovat to barziak. A tam by byl zase výsledek třeba jinačí. A mě zajímá tady tento pokus, tak si to vyzkoušáme. Mám tady goudu, 48%, mám tady olivy, červenou sladkou papriku, punčochu, dámské ponožky, stumané tady ten balíček zrovna, stan dvě, když budu požívat dvě, a uditelné střevo. Je to nějaký celax a je to střevo, které se dá vařit a udit. Je to průměr 90 mm, to je jenom pro zajímavost. Můžete použít běžné salámové uditelné střevo, jakékoliv. Mně nezbývá nic jiného, než začat tím, že já ten sýr musím nějakým způsobem naporcovat, protože ho budu strouhat na strouhadle elektrickém. Druhá varianta je ta, že je možné to udělat kostky. Nakrájet si kostičky, promíchat to potom s silovinou a zase tady mozaika bude jinačí. Ale mně se osobně osvědčilo nejlíp prostě to strouhat, se to lepší aj plní a tak to budu dělat dneska já. Takže já to nakraju tak nějak, aby mě to vlezlo do mlýnku, to mlýnek do struhadla. To struhadlo nemá zrovna úplně největší jakoby ten vstup k tomu struhadlu, tak aby mě to vlezlo, takže pro jistotu udělám na tři kusy, to kousky celé, abych se nestresoval s tím, že tam nebude nacpa potom, takže všecko, tak to překraju. Takže tak to máme ten sýr naporcovaný, aby se nám to lepší strůhalo a jdem si to nastruhat. Nastruhám to do jedné misky a potom si budu rozdělovat podle těch dvou příchutí do dalších menších misek, aby to mám zamíchat. Takže já si ten sýr všechen postruhám teď na co nejhrubším struhadle mám. No, kraje nechci, takže budu struhat kvůli promíchání. Nastruhám to do jedné misky, pak si to rozdělíme a budeme si to dochucovat. Jo? Takže já mám goudu nastruhanou. Je tam veliký rozdíl v té tučnosti sýra při tom struhání, protože ten sýr je tučný, tak nám udělá krásné nudličky. No, úplně krásné. Nikde se ten se nedrolí, protože má vysoký obsah tuku, což je na jednu stranu výhoda, na druhou nevýhoda. Jo? Je to o tom, že ten sýr se dříve rozpouští, nebo rozpouští a hodně se rozpouští, ale zase se nedrolí. Jo? Takže my se to dobře rozdělit na dva tábory, jeden paprika, druhý olivy. Takže já budu do toho střeva umělého trošku víc dodávat, takže si tady dám trošku malinko větší misku. Budu to rozdělovat jakoby na ty dvě várky.
to budeme míchat s těma patřičnýma ingrediencema. Dá se to udělat s barčím, jo, smažená cibulka, dá se udělat s ořechama sýr, ze šunku, ze slaninou, s masem, jo, s pepřem, prostě těch variací je strašně moc. Mně jde především o to, abych vám ukázal ten rozdíl mezi tím umělým střevem a tu silonku. Já doufám, že to teda bude padat úplně všude. Pevnice udělám, co mám rozdělené, tak do této misky, tapro do toho celaxu, do toho střeva umělého, tam si dám olivy. Takže já si je napůlím, protože ta oliva je dutá, není paprika v ní. Dále by taky by se dala použít papriku, ale já jsem si dal ty bez papriky. Tak kdyby mu to nerozpůlili, tak tam by mohla vzniknout dutina. A to u žádného uzeného výrobku není dobré. Tam je duté něco, je tam vzduch a to je špatně. Kvůli kažení, jo. Takže, no bude to i kvůli mozaice potom na finále. To vypadá trošku hezčí. Takže všechny ty olivy si tak napůlím, nahážu do toho sýra. No a to bude ten jeden druh, velice jednoduchý, žádné přiháňání. Ten sýr sám o sobě uzený je dobrý. Takže olivy nakrájané, dané v misce. Jenom podotknu, děláme sýr s olivama, ne olivě sýrem. Takže nic není třeba přehánět, všeho s mírou prostě, ať to vypadá nějak slušně a normálně, protože přece jenom děláme sýr, jo, to je jenom doplněk, takové dochucení. Teď si dáme papriku, nevím kolik jí mám, ani nevím kolik sýra je prostě, je to na každém jedincovi zvlášť, takové to množství papriky a půjde se to zamíchat. První teda budu míchat ty olivy s tím sýrem, protože paprika by mě udělala červenou ruku, pak bych to měl tady v této směsi. Dobrý, to máme, prohodíme. Tady ještě nám padlo sýru. No a teď si zamícháme tu papriku s tím sýrem. Takže, my sýrem první udělat ten paprikový sýr. Ten bude dávat do té punčochy. Tady nějaké instrumenty na to. A já si asi zkusím dát punčochu do punčochy, protože pak by se to blbě navlékalo. Takže tam zkusím navlézt takto. Tak. Je to navlečené. A teď já na to plnění použiju tento element. To se dá koupit v marketu, v nějakém hobby, něco. To slouží na plnění sklenek při zavařování. Jdem na to. A první, ježiš, to slezá z toho mohajního. A budu to tam spat takto. Samozřejmě zase tady mají rukama. První udělám rukama, pak tou pěchu ten drizérem. Jestli ho vůbec budu potřebovat teda. Když nám to nevleze, podám si další pánčošku. Mohlo to být takové pěkné guličky z toho. Tak, mám to tam nacpané. A teď to musím dostat co nejníž. Takovou guličku udělat z toho. Jo, aby tam bylo co nejméně vzduchu. Má trošku nějaký kloudný tvar. Jo, mám takovou gulu. No, buď to zavážu nebo nezavážu, já to zavážu. No, to se to potom provisí, jak se to rozpustí, ten se to provisí. Já se takto zavážu. Tak. A takhle mám nachystavený ten paprikový sýr. Je ve dvou punčochách. A jdu pokračovat s tím sýrem, s tím olivama do toho střeva. No, teď ta druhá varianta sýra, to je sýr olivoma, úplně obyčejný. Ohrnu si tady to střevo, uditelné, ten celax. No a budu to tam prostě ručně spát do toho, furt to sláte na spodek, se třepávat. Bude to malinko trvat. A všechno si do něho zkusím nacpat. Co nevleze, nevleze, ale já si myslím, že to vleze, protože ten sýr, on vypadá na čechaně, že nastrouhaný, ale jináč potom je ho docela málo. Tam z ty mezerky jdu vidět do sklepu. Ale to se nám moc nepovede, ona se to sleje, potom se bude udit. Když já to střevo zamotám, takto. Toto je posouvat celá ta miska modrá, který byla, jo. Zamotám to a teď se to budu zavázat. Takže já to mám zavázané, takový váleček mám. Taky oběd zhruba kilový, tady mám šmičku, na které to bude vyset v udírně a jeden strada do udírny. Tých oliv tam není moc, prosím vás, jo.
kdo chce, dá si prostě víc, ale mám rád, že mám chuť sýra a olivy jako doplněk, jsem tam nějakou najdu v tom kolečku, to je u mě v pořádku. Jdem teda do hodírny a budeme uvidět. Máme to v hodírně, dva bombardáky, toto je levák, toto je pravák, paprikáč, oliváč, jo, uvidíme se posléze, nevím, jestli budu ukazovat ještě, to asi nebude význam, uvidíme, pak si k tomu řekneme 70 stupňů, zhruba nějakých 5 hodin to budu dělat. Přátelé, velice mě to mrzí, ale stala se mě jedna nemilá věc a to je taková, že já když jsem to natáčel, přímo při tom, vlastně jak jsem to vytáhl z té hodiny na druhý den a chtěl jsem vám ukázat ten výsledek v té pančušce, v tom střevě, tak mě to z nějakého důvodu nenahrálo mě to zvuk a obraz byl jakýsi divný, prostě nevím, proč to udělalo, něco jsem asi špatně udělal, nicméně já vám to ukážu tady na vrchu na fotce trošku, abyste viděli, jak to vypadalo, když jsem to vytáhl. A to vykládání vám prostě řeknu znova. Tady v té pančoše, tak tady byl takový tučný, taková tučná gulička vysrážená na vrchu, protože ta gouda je tučná, takže částečně to proteklo. Ne nějak závratně moc, ale prostě dostalo se to přes tu pančochu ven. Kdyby jsme použili třeba 30 ajdám, tak nám to neudělá. Jo? Další varianta je to studenějším kůřem než 70. Ale to zase je kapitola sama pro sebe, kdybych udělal jenom sýr, tak s tím hýbu tu teplotu, respektive bych měl nižší. Já jsem chtěl jenom ukázat víceméně porovnání silonky a toho uditelného střeva při tom, když do té udírny ten sýr doplním k masu. Jo? A maso já nechci udít na nižší teplotu než těch 70 třeba. Jo? Závěr je takový, že ty sýry jsou chuťově pro mě teda jakoby skoro stejné, když neberu teda rozdíl v tom dochucení o paprika a olivy. Ale střevo jednoznačně praktičtější. Je to jednodušší na prácu, vypadá to hezky, jo. Je to dostatečně prouzené, krásně se nám to sleje, krásně se to vybaluje z toho, prostě ten sýr z toho normálně, když to ukrojím kolečku, vyjedeně z toho střeva ven. Takže za mě, když budu udít tímto způsobem, že budu vlastně sýr udít s masem zároveň a chci dodržet tu teplotu 70 stupňů na to maso, nebo 72 třeba, jak udím já, tak to v tom střevě je to pro mě jasná volba, protože já ty punčochy nemám rád, tato střeba šla dobře slupnout, protože to bylo tučné ten sýr, ale posledně, když jsem to udělal v punčoše, jednou jsem to zkoušel teda jenom předtím, tak mě to vůbec nešlo, bo jsem to punču okrajovat stama a na to mě vadí, jo, takže já už jedině v tom střevě, protože je to pohodlné, nemusím se bát, že mě někde uletí teplota v udírně a protečně je to ven. Jo. A i to na ten talířku potom hezky vypadá, že mám celou tu štangu stejně. Nemám tady ty konce takové duté úplně. Takže jo, takže to je všechno. Já vám přeju dobrou chuť. Doufám, že to někomu aspoň něco trošku přineslo, ale si asi udíte normálně. Kdo ho udí, tak ví jak na to. Kdo ne, tak třeba si to na co veme. Jo, tak já přeju dobrou chuť, že to vyzkoušíte.